Nazdar lidi! Od mikrofonu vás zdraví Sitis a vítám vás u prvního dílu mého let's play ze hry Civilizace 5 s datariskem Gods and Kings. Jak jistě mnozí z vás ví, jedná se o tahovou strategii. Ocení nejenom zkušení hráči, ale ty méně zdařilí. Jak vidíte, zvolil jsem si hrát za Araby, za velkého vůdce Kalífa Harút al-Rašída. Jejich bonus je vlastně to, že za každou obchodní cestu mají zlaťák navíc plus nějaký ten produkci, double produkci vlastně za olej neboli ropu. Pak mají samozřejmě bazar a střelce na velbloudech. Tak. Koukneme se na to, jak jsme na tom. Tadyhle máme vlastně osadníky, válečníky. Válečníků dáme automatické prohledávání, v rámci co nejrychleji prohledali mapu, protože budeme potřebovat co největší prostor okolo našeho velkého království. Navíc tady máme spoustu mědi, která se hodí jako luxusní zboží na prodej a spoustu zvěře na jídlo, což se nám hodí, samozřejmě i řeka dává nějakou to jídlo navíc. A ještě tady vzadu koukám, že budou kůže z lišek. A navíc tu máme silk, což tuším, že je bavlna, pokud to teda dobře překládám. Tak. Tady máme technologie, budeme muset si asi vyzkoumat co nejdřív pyramidy, protože chci jet na mám velké osídlovací plány, takhle to řeknu. Jo, protože jak mají Arabové bonus, tak potřebuji co nejvíc měst a pyramidy vám dají vlastně zadarmo 2 pracovníky, neboli otroky, jak jim rád říkám. Tak, navíc tady asi si postavíme monument, aby jsme měli co nejrychlejší přírůstek jak bych to řekl, kultury, která nám vlastně posléze může posloužit jako platidlo, neboli jak dostanete určitého počtu kulturních bodů, můžete si zvolit jeden politický perk. Jo, tady prostě máme třeba nacismus, tady je komunismus a freedom, pravičáci, no. Tak, dáme samozřejmě další kolo a navíc jsme tady objevili, abych to nezakecal, ruiny, které nám dávají bonusy, různé, samozřejmě máte bonus jídla, bonus vlastně vylepšené technologie, vylepšené zbraně, a navíc tady nám dali populační bod navíc, když už máme 2 vesničany, vlastně spíš do takových, já nevím, 2000 lidí, ani nevím, jak se to počítá ten přepočet, navíc tady je, wow, máme tu barbary, ty samozřejmě vylidníme tu jejich chabou cházku, haha. Tady vlastně dice, což bude určitě ten Ingoust, a kameny, všechno možný další ruiny, to se samozřejmě všechno hodí. Bohužel u této hry je rozjezd docela pomalý, tudíž od prvního dílu si nečekám nic moc zásadního, prostě to nějak rozjedem, pokusím se založit co nejdřív novou vesnici. Potkali jsme oponenčního vládce. A jedná se o Attilu od Hunů. S ním se snad uzavřel nějaké spřátelené vztahy, protože vypadá, že je to můj nejbližší soused. Byl by nemilé, kdybych se ho nějak rozhněval. Přece jenom hraju to na obtížnost Kings, která je už docela těžká. A kulturní body navíc, což znamená, že za 2 kola dostaneme první sociální politiku. A teď nám samozřejmě nadává, tyjo, ten bude hodně agresivní, nadává nám, že naše město je strašně, ne město, ale rovnou celé naše císařství je slabé proti barbarské invazi. Samozřejmě, že barbar bude on. Ale to neví, že i my se dokážeme ubránit v malém počtu. Haha, máme radši kvalitu než kvantitu. A další runy a spoustu šutrů. Tak, půjdeme přes Liberty, takže Liberty nám dá vlastně další kulturní bod navíc a může nám dát pak zadarmo 2 pracovníky a 1 osadníka. Všechny tyto věci se hodí Arabům. Nemá cenu je stavět do něčeho jiného. Moc se omlouvám, musel jsem slažit hrdlo. Jelikož je tu u mě docela teplo a když mluvím, tak se mi já sucho v ústech. Zatím teda nic moc, tady koukám jenom 2 druhy, teda 3 druhy.
luxusního zboží a teď nám to do vylepšené zbraně, které zrovna nemám rád, protože se mi zdají spearmeni docela na nic. Pokud se dá nejedná o boj proti jízdě. A vlastně oštěpaři, tak bych je měl nazvat. Jsme přece v Čechách, nebudeme mluvit anglicky. Stále nic. Povídám pomalý rozjezd, bohužel tak to bude. Kdo neví, tak Civilizace 5 má vlastně civilipédii. Je to takový jakoby odnož Wikipedie, která vlastně se zaměřuje čistě na věci kolem této hry. Jo, tady když kliknete na to, tak vám vyjede celá civilopedie a je tady opravdu spoustu různých věcí, které si můžete přečíst, když umíte anglicky, protože Data Gods and Kings ještě není přeložen, abyste museli mít základní verzi. Jo, různé prostě strategie, jak s nima ovládat, můžete historická infa a hrací infa, samozřejmě tady je spoustu toho. Opravdu několik stran, myslím, že Civilizace 4 dokonce obsahovala 7000 stránek čistého textu, což je opravdu hodně moc. Vsadní. Tak jo. Co dál? Uděláme si válečníky, potřebujeme prozkoumat čím dál tím větší kusy mapy. A samozřejmě se budeme muset bránit proti tomu Attilovi. Mimochodem, kdo to neví, tak počítač, když to hrajete na těžší obtížnost jak 4, což je vlastně Prince. Takže King od Kingu, kterou má nastavenou teď, má různé výhody, aby byl konkurenceschopnější, protože co si budeme povídat, počítačová inteligence prostě není na takové úrovni, aby mohla konkurovat lidské. Teda u některých jedinců samozřejmě ano, ale ty radši ani nebudeme zmiňovat. Tak. Koukám, že tady je katon. Já fakt nevím, jestli je vlna. Jo, to bude asi vlna. A fakt jo. Některé anglické názvy si doteď nepamatuju. Přece jenom. Anglii jsem nežil a učil jsem si jenom blbých 8 let. Někteří vás řeknou, že je to víc než dost, ale co se dá dělat. Tak, stále nic, tady už máme moře. Další sociální politika, myslím, že se nám hodí, aby jsme si zvýšili produkci ve městě. Zvýší nám to produkci staveb, což je výborná zpráva, protože budeme stavět pyramidy okamžitě, co budeme moct. Jo, a jak to tak koukám, tak tady budeme mít dostatek vlastně pracovní síly na to, aby jsme to vůbec stihli postavit. Tak. Jenom jsem na takovém místě, kde zrovna není moc jídla, to je taková škoda. Pomalu se mi bude přidávat populace a nebude to nic moc. Říkám, na rozjezd bude docela pomalejší. Ale pak snad to bude stát za to, určitě v téhle hře asi bude spoustu failů, když vidím, jak už se pomalu rozjíždím. Tak, další kolo. Mimochodem dá se vlastně nastavení vypnout i třeba pohybování jednotek či souboje, ale jelikož vám to natáčím, tak jsem se rozhodl, že vám to nechám, abyste si užili tuto hru plnými roušky. Opět automatické prohledávání a zvolíme se zatím stavu teda válečníků. Že vojáků není nikdy dost, že? Přece jenom dějiny píší vítězové, vítězové jsou většinou ti s největší armádou. A další ruiny. A zrovna takový kousek od města jsem si předtím nevšiml, to je taková škoda. Musím tam pobíhat jak blázen, pobíháte tu jak šaškové. Takže máme pyramidy. Objevilo nám to vlastně okolní mapu. Máme tu další válečníky, ale je divné, že jsem zatím nepotkal žádný městský stát jako. Většinou jich tuhle dobu už potkám spoustu. Tak, budeme potřebovat určitě kalendář. Protože bychom mohli využívat vlastně těžbu tohohle luxusního zboží. Potřebujeme kalendář, tady mining už vlastně mám, nebo těžbu. Tak, a měl bych to přepnout. Ztrácím potřebný čas na stavbu pyramid. Nejspíš bych to mohl udělat tak, že bych vlastně teďkom přepnul jednoho paňáčka, aby mi vlastně byl v těžení víc než v jídle. Tudíž by se mi zvedla produkce, ale zase bych hladověl. Zvedla se mi populace ve městě, což je dobře, to je jenom dobře, ale zase to bude docela kruté. Zkusím, kolik tam mám času.
25 kol, to mi nestačí. Zkusíme to teda dát sem a sem. Samozřejmě i sem. -2 jídla, že mi to vydrží takhle na dobrých 5 kol. Za 5 kol udělám velký pokrok. Trochu si urychlíme stavbu, samozřejmě pak to nastavíme zase zpátky. Aby mi neumřel žádný člověk. A další měď. Prostě koukám, že to je mapa plná mědi, šutrů a ingoustů. Co by to mohlo být? Ani nevím, kde vynalezl ingoust přesně. To je nějaká historická info, které si pak budu muset příště přečíst. Abych to za sebe nedělal vola. Tak. Ty byla, už nahráváme době skoro 15 minut. Teda pokud dobře mi slouží zrak na mých hodinkách. A zatím jsme nic moc neudělali. Ty Attila je nejbohatší. Jak to dělá? Nechápu. A máme 20 víry. To je velmi slušné víra. To je další krásná věc, kterou jsem vám zapomněl říct. V civilizaci 5 základů nebyla vůbec víra, nebylo tam náboženství. Dokonce prostě tam strašně moc věcí chybělo, které byly ve 4 a měl jsem je strašně moc rád. Například tam byla možnost náboženských válek a zapírání přes kulturní body okolní státy, což bylo výborná věc, která tady doteď není. To je velká škoda. Třeba bych kulturou převálcoval ty hanty, ale to je hunty, ale co se dá dělat. Tak, teď je na čase přepnout zpátky moje lidičky, aby se mi to vrátilo zase to na 20. Moc jsem si nepomohl, co se dá dělat. Tak, jelikož nám to dalo 20 víry, tak máme možnost najít Pantheon. Nevím, co to přesně může být. A vybereme si, co se nám nejvíc hodí. Jelikož půjdu přes kulturu, tak by se mi hodilo nějaká pomoc přes kulturu, že? Gold and Silver, Jungle Tiles, Happiness from Citizen River. To by se taky hodilo, štěstí u mě poblíž vody. Ale já bych to dal, že mi to dá jeden kulturní bod za každý kostel nebo svatyni, kterou postavím. Což samozřejmě bude brzy. Haha. Tak. Zatím teda postupně prohledáváme mapu. Někde moc se mi to teda nelíbí, žádné příměstský stát u mě není. A máme poblíž barbary a město může po nich pálit, tak jen do nich, barbarů. Haha. Zasypejte si šípy, jen do nich. Tak. Tady máme kemp plný lučišníků. Jo, mimochodem objevili jsme ten přírodní div světa. Ach jo, zase jsem to zapomněl zmínit. Takže těch barbarů tady je. Doufám, že se mi nedal na agresivitu. Tady se jich to strašně moc spavnovalo, bylo to strašně moc těžký. Stačí už to, že tady mám proti sobě Attilu, který mě nenávidí, sice nevím proč, asi kvůli barvě kůží nebo co. Je to rasista. Tak, co tady máme? Mohlo by to být lepší, co si budeme povídat. Válečníci, zmlaťte svýma palicema a sekirema. Čemu jsou mi mluky na blízko? Ničemu. Tak, musíme už konečně zabít aspoň tu partičku neřádů. Nějak se mi tu moc poflakuje po mým území. Což se mi samozřejmě nelíbí. Tady jsou další lišky, kámen, zase tundra. Sníh, sníh je úplně k ničemu, nemůže se na něm nic dělat skoro. To je šílené. Tak. Dorazíme teda ty lučišníky, koukněte na ně, nic nevydrží, jsou strašně slabí na blízko, což je moje výhoda, aspoň mám zkušenostní body. Tak, rozstřílíme tu skupinku neřádů, která už by mohla snad nepadla, poslední přeživší, poslední mohlikán tady stojí v lese, sám, samotinký, určitě umře. Máme samozřejmě další kulturní bod, protože máme velký přínos do kultury, tudíž já budu chtít nové město. Tak, samozřejmě jsme i zrychlí výroba osadníků o 50%. A kde to město dáme? Bohužel všude, kde mi to nabízí, jsou oni. Bude to těžké rozhodnutí, ale budu něco takového muset udělat. Myslím, že tady by to bylo i výhodné, na tomhle kopci.
ale teď tam přes ně nemůžu projít. Musím to teda nechat a počkat, než odejdou. Tak. Jak to tak vidím, tak jsem hodně na jihu. No, jelikož tady už je let a pochybuju, že to bude vést někam dál. To je jako kus polárního pólu. Tak, sem zaběhneme, zničíme tu skupinku neřádů, která mě tu obtěžuje. Uzurpuje velké plána. Haha, tak. Přijdu asi o jednoho človíčka. To je špatné, to je špatné. Když moment, utratíme 50 bodů a o žádného přijdem. Mocný si ty opět zachraňuje situaci. Tam, kde si neví rady počítač, ví si rady člověk. Ale oni si nedají pokoj, oni tu furt budou pobíhat. Co s tím, tyjo? Ne, nebudete se bránit, poběžíte dál a dál. Neměl by vás zabít, protože jste na domácí půdě. A máte bonus proti barbarům a navíc máte bonusy na těžkém terénu. Ten se vám samozřejmě dal, když jste se vylepšili. Ty blázni po mně útočí, doufám, že dostanu slušně na prdel. Ani jsem se nevšiml čísla. 1637, ano, to jsem potřeboval. Tady máme lukostřelce, kteří mě obtěžují. Co s tím? Ty vybombardujeme z města. A myslím, že už mám... Ano, Deceive Victory. Zničíme. 3 proti 2. Cikánská férovka. Jedem na věc. Tak. Nebudeme poslouchat doporučení, že to máme postavit tady a postavíme zde jiné město. Navíc zlikvidujeme tyto lukostřelce. Ale zde by se dalo postavit, sice to je to jinak, uprostřed sněhu, uprostřed ničeho, ale máme tu aspoň lišky. A čím víc luxusního zboží tohoto typu bude mít, tím víc s ním budeme moct obchodovat. Teda zatím se objevily pouze hunty, kteří nás nemají moc rádi. Ale co se dá dělat? Čas všechno spraví, jak já rád říkám. Tak. Co pak máme dál? Myslím, že bychom je mohli i zničit. I když ne, teď jsme dostřel, ale to nevadí. Vrátíme se do města, v městě se léčí mnohem rychleji. Páni, dokonce už teď mi to doporučuje to tady postavit. Nechápu, proč mi to neukazoval předtím. Jenom doufám teda, že to nemám toto video moc nahlas, aby vás ta muzika a zvuky ze hry moc neobtěžovaly a mohli slyšet můj krásný hlas. Tedy doufám, že je krásný. Mimochodem pak do komentů na YouTube, až to uploadnu, vy můžete psát, co bych měl změnit, jak bych měl jinak hrát, aby se vám to samozřejmě líbilo. Přece jenom to video točím pro vás. Kdybych chtěl hrát sám, tak to hraju bez otočení. Samozřejmě na ně zaútočíme a zkusíme se je zničit co nejdřív. Že za každý zničený kemp z těch barbarů máme 30 zlata. To je nádhera vidět tyto čísla, to je nádhera. Jenom doufám, že se tam zrovna nikdo neobjeví. Jo, jednou za čas se právě u kempu barbarů, neboli u jejich držav, objevují jednotky. Vylepšení vojáků samozřejmě dáme drill do těžkého terénu a zlikvidujeme toto opevnění. Tak 25 zlotých, já vlastně zapomínám, já to většinou hraju na pomalejší styl hraní, tam nastavíte samozřejmě i rychlost, jak rychle se vám to bude kola přepínat. Navíc tady máme, jsem si teda dal, že si chci vyzkoumat cesty, protože se samozřejmě musí vyzkoumat lučišníci a Animal Husbandry neboli zemědělství. Tak. Osadníci nám došli, tak nevidím důvod, proč je nepostavit zde, protože dosáhnou potom za chvíli sem a sem by mohli taky dosáhnout po čase. Hlavně tu máme poblíž vodu, budete přístavní stát. Tak samozřejmě okamžitě, Stonehenge můžu postavit, no uvidíme jak to půjde, postavím okamžitě monument. A posléze na to budeme stavět svatyni. Zatím svůj cíl plním, založil jsem druhé město. Prohledal jsem pěkný část mapy. Pěknou část mapy, aby to bylo správně česky řečeno. A ještě bych měl natáčet tak 5 minut. Pokud dobře koukám, nechcete videa příliš dlouhá, to samozřejmě do komentů taky napište, jestli chcete kratší nebo delší videa. Tak, co pak máme dál? Koukám, že Aquila už založil také další město.
Bohužel tento soused se mi vůbec nelíbí, protože mi zabírá to, co jsem chtěl já. Samozřejmě tady mám taky ještě bavlnu, ale ten... Budu chtít si samozřejmě zabrat i ten. Guys, Incoast. Jo, samozřejmě. Teď mi zase nadává na moji ekonomiku. Ten je hodně nepřátelský, opravdu hodně, můžeme čekat brzy nějakou válku s ním. Nejspíš v dalším, nebo po tom dalším díle. Tak, samozřejmě tyjo, moc mě to netěší, protože opravdu za to obtížnost, když máte jenom 2 vojáčky, tak se blbě bráníte. 2 eskadry vojáčků, tak se mi líp. Jo, samozřejmě ve hře platí několik platidel, jo, máme tady zlato, jo, těžíme zlato, pak tu máme produkci, jídlo, pak je tu vlastně přírůstek jako mentální, vědecké obce, jak jim říkám bláznům. A vlastně v datadisku právě přibyla tak faith, neboli víra, jo, kultura, všechno to se nám tady různě hodí a hra se dá dokončit několika způsoby. Tudíž si ze začátku můžete třeba tak načrtnout, jak chcete skončit, ale během hry se to může samozřejmě kdykoliv změnit. Radši bych je zničil, Mirror Defeat, to se mi moc nelíbí, ale co se dá dělat. Samozřejmě pak můžeme ty vojáky nechat, aby se léčili po nějakou dobu, několik kol třeba. Koně. A zrovna jízdu nemoc rád, sice je velmi výhodná ze začátku hry, ale posléze, když si vyzkoumáte už uhlí nebo nějakou takovouhle větší možnost, přesně nevím, abych nekecal. Tadyhle myslím, že ocel, střelba to ještě ne, tam se hodí jezdectvo, ale jakmile se tady gunpower, tak už jezdectvo není tak silné, sice tady stále je, jsou tu vlastně střelci jako kavalérie, ale postavíte proti ním kulomety a dělá, nemají šanci. A koukám, že zrovna teď se nám tady objevili lučišníci, jak jsem o tom říkal. Budeme je muset asi zlikvidovat, ale počkáme tady, budeme se léčit a počkáme na posily. Měl bych to tam vydržet. Jo, víte. Jo, navíc další výborná věc, která nebyla v základní verzi Civilizace 5, bylo to, že byl desítkový systém životů. Jo, jednotky prostě měly od 1 do 10 a to bylo všechno. Tady v Gods and Kings konečně dali 100% stovkový systém, který si opravdu ocení i ty, dá se víc taktizovat, dá se víc s nima nějak manipulovat s těma jednotkama. Tak. Samozřejmě tačko mi tam docela naložili lukostřelci, ale proti těm útočníkům zblízka mám výhodu. Přece jenom mám, teďko dokonce budu mít evilu proti střeleckým útokům, jelikož jsem si u nich vylepšil, že mají 33% obranu navíc proti nim. Tak, pokračujeme dál. Tento díl asi ukončím, až se mi postaví pyramidy na nějaký tak pár kol, potom by vás to moc nenudilo. Stále střílí a nedají si pokoj, nedají pokoj. Tak je zlikvidujeme. Mají tu dokonce lodičku. Mimochodem, vylepšil jsem si konečně to, že můžu mít lukostřelce. Našel jsem lukašíp a dokonce i tětivu. Pane bože, to jsem prostě, už jsem vylezl ze skině. Tak, Mirror Defeat, nejdem do toho vůbec ani trošku. Ale nebojte se, za chvíli umřou a za 2 kola se mi postaví pyramidy. Doufám, že teďko nedostaví někdo jiný. Už se mi to mnohokrát stalo, že div světa se mi málem postavil, zbýval poslední kolo a nějaký zmetek mi to postavil před nosem. Tak, zlikvidujeme je. Vojáky pošlem zpátky do města, tyto sekerníky, jak bych je měl přesně nazvat. Ve hře jsou pojmenovaní varioři, typický prostě základní jednotka vevnitř, bez ničeho není vůbec silná. A je to tady, dámy a pánové, postavili jsme pyramidy, i když jsme Arabové, máme pyramidu. Haha, Egypťané, jděte se víc spát. Tak, máme tady léčení, máme automatickou stavbu, protože ještě nemáme vylepšené cesty. Nám začnou kácet lesy, začnou nám stavět různá, já nevím, jak to říct, plantáže, doly, všechno, co se hodí. Doufám, ale že tyhle otroci budou stavět trochu rychleji, než bych chtěli. Tak. Bohužel, co mě teda mrzí, že
Ne, je to samé. Increase work construction speed 25%. Což je výborná věc. Tak, postavíme okamžitě shrine, neboli tu naší pověstnou svatyni. Pane jo, už mě vypadávají slova, už moc mluvím. I tento díl je na mě moc dlouhý. Ale povídám, když budete chtít, abych natáčel další díly, budu, samozřejmě je můžu zkrátit, není problém. Samozřejmě ani nevím, jak často budu natáčet. War business people, nejzaměstnanější lidé světa. Znám tam hodně bídě, povídám, je to tady takový malá populace, nic moc. Tak jo, dáme si tak poslední kolo a pak to ukončíme. No, zatím teda mírnější, pomalejší rozjezd bez větších válek a nějakých drsnějších bojů. Zatím jenom proti barbarům. Dobrá. Tak děkuju moc, že jste se na mě koukali. Dejte lajky, dejte sdílení, co chcete. Hlavně doufám, že se vám to líbilo. A s tím ahoj!